I letos budou mít občané Lovosic a okolí možnost navštívit pojízdní kinematograf Bratří Čadíků. Filmové léto v Lesoparku Osmička potrvá 4 dny od pátku 20. do pondělí 23. července. Začátky projekcí jsou stanoveny na 22. hodinu. Letos jsou připraveny české filmy Filmfárum do třetí se všeho dobrého, muzikálová pohádka v Beřině režiséra F.A. Brabce, psychologické drama Jana Hřebejka Nevinnost a drama Lidice.